Máslo, kořky. Tady ti máslo, vole, že jsi nepřišel. Přišel tady prostě kořky. Slovice, kořky. Prostě kořky. Je tady Michael tady je Michael. Jdeme dezinfekci. To je dobrý. Dezinfekci zdravotnice. Pozor, ten vás si probila celý. Jenom kývá. A vy mi neblejte na ten oranžový koberec. To vypadá. Ty jsi na to šedej tady, jo. Tam to nepůjde vidět. Já jsem si ten koberec ten pokolil jednou a to jsem nemohl asi 2 měsíce z toho vyprat. No to je hezký, že to vypráš u kamery, ale tohle je mini kober másla. Ale počkej, ty se vyprávě bavíš, prej. Hele, máslo, slovice, 70 plus, s Michaelem, se Štorkem, s Madrezem, s Vojtou, prostě punk. Prostě punk! Ne, ty vole! Kdybys tady byl máslo, tak je to prostě jiný, ale prostě ty radši hulíš trávu a běháš někde ve Lotyšsku, vole, a to ty nevole, vole. Prostě chápeš, prostě ta slovice, to najdeš, vole. On ti to zpátek vynahradí. Máslo? Pak so jde. Přesně tak. Punk a ty